Grafická úprava vrstev se děje tak, jak jsme si už částečně ukázali. Pravým tlačítkem kliknu na název vrstvy, kterou chci upravovat. Mám tady záložku vlastnosti. Ve vlastnostech nás zajímá záložka symbologie. A máme tady to nejjednodušší, máme jediný symbol. Naučme se první, tu nejjednodušší věc, kterou tady využijeme, to jsou jedinečné hodnoty. Jedinečné hodnoty jsou tedy takové, kde v mapě bude zobrazena každý údaj, který máme v atributové tabulce k danému sloupci, tedy v datech zobrazen jedinečnou hodnotou. V tomto případě máme vrstvu polygonovou, znamená každý polygon. Vybíráme vždy, pokud chceme podle čeho, tak vybíráme pole. Rozklikneme pod názvem pole, se skrývají hlavičková data jednotlivých sloupců, které máme v atributové tabulce. Když si zkusme pro jednoduchost, je tady něco, co se jmenuje tady takto. Ve skutečnosti se pod tím skrývá kód. Jo, tak to nebude ono. Skrývá se pod tím kód okresu, je to ono, kód okresu Jihočeského kraje. Tak, to je úplný základ, tak to je to nejjednodušší, můžeme si to rovnou zobrazit, dejme OK. No a všimněte si, že se nám tedy ta mapa na jednu hůz změnila, máme tam tedy barvy za jednotlivé okresy. Řekněme, že se mi to tady takto nelíbí, že to chci jinak, tak buď to má možnost upravovat přímo při kliknutí na ty jednotlivé části zobrazené ve vrstvě, nebo asi lépe zase kliknu pravým tlačítkem na vrstvu, dám vlastnosti, symbologie a upravuju. Takže co můžu upravit? Asi se mi nebude líbit potom pro legendu tady tyto zkratky vlastně Českého statistického úřadu pro jednotlivé okresy. Takže bychom si je měli tam přepsat. Tak, dělá se to jednoduše, kliknu do pole, které chci přepsat, že toto budou České Budějovice, takže normálně vpisuji České Budějovice. No, tak tohle. A tak to. České Budějovice. Další bude Český Krumlov. Tak, toto by mohl být ten Jindřichův Hradec. A tak dále. Takže pokud dáme OK, jo, tak si všimněte, že v té levé části, že už tady u popisku nemáme kódy, ale máme no, tedy ty názvy. To je jedna věc. Ještě se upravit druhou vlastnosti, symbologie, a to je právě ten symbol, který vlastně zobrazuje ten daný jev v mapě. Jednoduše na něj dvakrát kliknu a zobrazí se nám nabídka, kterou už známe, to znamená, budeme volit to, co chceme. Ohraničení a výplň. Takže výplň si můžeme změnit na nějakou, která se nám bude líbit. Takže by to mohlo vypadat jo, třeba tady takto, dám-li OK. A tak vidíte, že České Budějovice mi tedy změnily barvu. Což si myslím, že by mělo být z zásady vše. Ještě když jsme u toho, tak si ukažeme, jak se tvoří rastry. Tedy vlastně tedy zobrazení šrafáží. Uděláme to tak, že máme vlastně barvu výplně, kterou dáme nějakou barvou a nezvolíme plnou, ale volíme nějaké šrafy, takže můžeme v tomto případě třeba zkusit šikmé šrafy křížem. Dáme OK. Jo, a všimněte se, že tady máme tu šrafáž udělanou tady takto. To, jak budou jednotlivé prvky zobrazeny, záleží opravdu na vás a záleží to také na tom, co vlastně zobrazujete. V tomto případě máme data v tom základním měřítku, to znamená, nemusíme si moc lámat hlavu s tím, jaké škály budeme používat, jenom bychom to měli řešit tak, aby ty barvy, které jsou si nějak podobné, aby spolu nesousedily a aby se vlastně dali tedy využít a aby měly nějaký smysl.